Začíná se z Vostra, koukám. Tak, konečně je klid. Zdarec, vítám vás u dalšího dílu Sirius Sam. Nacházíme se právě v Memphisu, v metropolích. Potom masakru a hororu v kanálech jsem si šel odpočinout na Half-Life 2. A samozřejmě budu v něm pokračovat, epizoda 1 nepočká s českým dubbingem, epizoda 2 taky ne. Ale jak jsem říkal, respektive neříkal, ale dělám to tak nějak přirozeně. To bude střídavě. Samozřejmě dokud jednu hru nedokončím a pokud nenajdu nějakou další, což pravděpodobně nenajdu, tak bude jen jedna hra. Jo, počkat, vlastně ještě ano bude, ano 1800, teď vyšel nějakej nový DLCčko, Sunken Treasures, to chci natočit a jo, takže to budou tři hry a ne dvě. No jo, nic, aspoň trošku větší variabilita, že ano. Ale tíhle nepřátelé už mě začínají trošičku srát. Mimochodem, k příběhu týhle úrovně. Mám získat jakýsi velice cenný předmět, který ukradli Thébanu, Memphisané, ale nevěděli, jak ho používat. Tak ho tady jenom schovali a prostě ho střežej. Teď ho střežej Mentálovi v poskoci. Takže prostě to je všechno na hovno a já se mezi něma budu muset probojovat. Jo a jak vidíte, tak po mně prostě jdou a nezastavujou se. Nedávají mi ani na minutu sekundu pokoj. I můj laser se za chvíli přehřeje, i když se přehřívat nemá, protože s něj musím střílet jak šílenec. No jasně, ještě tenhle ten obrněnec. Ne, ježiši. Ale no tak, ne, skrývám se za roh, počkám si, až sem přijdou. Hej, oni to čekali normálně. Ale no tak, schválně, kolik jich trefím granátem? Ty vole, dobře já. Je ono, stačí mířit přímo na ně. A prostě není nic, co by nespravil dobrý granát. Ale měl bych si dávat pozor na to, abych se léčil, sakra práce. Tak jo, jsi připravený? Ne! Ty vole, málem jsem to napálil jak magor do stromu, pro boha. A je po něm. Uf. Ale smrt jednoho poskoka přivolá tisíce dalších, pro boha. Tohle by mělo stačit. OK, teď tyhle harpie. Kurva, proč jenom jsem vyblepcal všechny svoje náboje do kulometu? To jsem neměl dělat. No nic, tak zase laser, jo. Kurva, začínám umírat. Abych to nemusel nouzově sebrat dřív, než budu být nějaký životy obnovený. Nemám to moc dobře uložit. Tenhle štít vypadá podezřele, ten sbírat nebudu. OK, vypadá to, že je klid. Ty vole. Tak ty bále dostali. Vypadá to, že tady žádný další zdraví není. Takže nemám na výběr. No jasný, vole. No jasný. Já si tady seberu posraný brnění a hned to vyspawnuje čtyři další kostrouny. Teda, to nebylo brnění. Co to bylo? Náboje do brokovnice vlastně. Patroly. Ty vole, viděl jsi, jak jsem ti pozabíjel všechny kamarády, doopravdy mě tady chceš prudit. Očividně chceš. Ha. Jo, ještě jede ze zadu, jak originální. Jo, už si jdou pro mě. Naštěstí je můžu vyprášit tímhle kulometem suprovým. Chtěl by se to zásobit, v skutku. Musím si to tady všechno pečlivě vyzbírat, než půjdu dál. A tamhle je velký zdraví, to jsem si mohl vzít předtím, než jsem sebral to srdíčko. Tak bohužel žádná lékárnička pro mě, no. Ale aspoň dvě nějaký zbroje, takže jo, netratím na tom úplně, super. Rachejtle, který taky nemůžu sebrat, protože jich mám moc. Tak jo, jde se na to. Jo, tady musím pozbírat čtyři skaraby. Nějaký klíček, který prostě mě otevřou cestu dál. Prostě nezbyt to být moc jednoduchý, že jo? OK, tři. Teda, zbývají tři, mám jenom jeden.
Vidím tě, zmrde. Nemáš šanci. Wow. Alright. Dva mám. Kde jsou? Ne, mě jen tak nepřekvapíš už. Dobrý, tady je rovnou třetí nádvoří. Nebo dvoreček, nebo domeček, nebo já nevím, co to má být. Ten poslední, jo, ten bude nejspíš někdo tamhle. Já ho vidím tady toho, ale musel jsem se vypořádat... Ole, ne, musel jsem se vypořádat s tím zlým skarabem. Počkat, ne skarabem. Škorpionem, to je vlastně škorpion, já si to pletu, proč. Ups, asi jsem se moc díval na filmy o mumii. Tyhle, tamhle je další. Ole, kolik jich tady je, proboha? Ne! Dobrý, toho jsem musel sejmout jako prvního, protože ten by mě těma svýma laserama natrhal prdel. Super. Ne! Ty vole, já mám raketomet. To nemůžu mít na ně. Dobrý, to zvládnu. Ježiši, to oni jsou tady další. Zezadu, ty vole, začínají mě overwhelmovat. A tohle jsem neměl střílet laserem. Ten ho dává hrozně pomalu, až to furt žije zemrt. Tak tady na to seru, jdu okamžitě dál. Otevřete se! Rychle, zavřete se! Naštěstí pro ně se neotvírají stejně jako pro mě. Baťůžek, ten se bude hodit. A ještě tady je jedna taková tajná věc. Já se bych chtěl ukázat jednu tajnou věc, vy zmrdě. Vy mě tady budete otravovat. To se jen nedělá. Jste zlí. Tajné ammo depo. A mám tu nejsilnější zbraň ve hře. Nejsilnější pěchotní zbraň dostupná federačním vojskům. Její palebný mechanismus a hlaveň nebyly navrženy lidskými vědci, ale získány pomocí reverzního inženýrství z technomagických zbraní, které používají menta lvi dělostřelci. Oh yeah. Bohužel až do následujícího levelu s ní nebudu moc střílet, protože se mi nebudu nacházet munici. Takže si ji nechám jenom na opravdu případy nouze, jo? Tohle případ nouze rozhodně není. Tohle je denní chleba pro mě už. Dobře, tohle začíná být vážnější, ale furt je to zvládatelný. Tady si myslí, že se skryje za rohem. Tady si myslí, že se skryje na střeše. Ale ve pravdě se neskryje ani jeden. Tenhle se vyřítil těsně přede mnou a zastihl mě trochu nepřipravenýho. Tohle už je celkem slušná taktika, uznávám. Ale nabíhat na mě takhle z dálky, to je zcela k ničemu, pánové. Takhle ze strany, když jsem zaujatý tamhle nepřátelem a vepředu, to je celkem účinný. Ale ne tak moc, protože jsem mě stejně vyhmátl a zabil předtím, než jsem mě stihl zasáhnout. Mimochodem, tato úroveň je trošičku delší než ty předchozí, hlavně než naš metropol, teda naš suburbs, tam byly jsou jenom dvě velké prostranství a to je tak všechno. Nebo o délce těch kanálů radši nebudu mluvit, ty jsou za všech okolností dlouhý až moc. Pomalu začínají docházet náboje do laseru. Začíná mě to trošičku znepokojovat, ale ne dost na to, abych použil ten kanón, takže... Hej, zatím dobrý. Naštěstí se mi automaticky přepne na ještě lepší zbraň, než je ten laser. Ten laser není nic moc. Jako v HD verzi, a pokud si pamatuju, tak v té úplně původní verzi téhle hry, je laser superovej. Ale tady střílí o dost pomalejc, se mi zdá. Rozhodně o dost pomalejc než v HD verzi. Ale mám spoustu nábojů do téhle zbraně, takže můžu trošku vyplácat. Ty vole, ale začíná jich nabíhat spousta. Tak jo, chce to přejít na raketomet. Samozřejmě, pokud se ke mně dostanou dost blízko, tak ublížím tak maximálně sám sobě. A jak říkají takový ty motivační citáty. Nobody heals themselves by hurting others. Ne, to vlastně s tím vůbec nesouvisí, jenom mě to napadlo. Ale je pravda, že tady žádný líč není, líč zdraví. Alright. Jaké nepříjemné překvapení opět. Hádám, že kdybych se pokusil sejmout tím kulometem, tak spotřebuji stejný množství munice, jako jsem získal.
Wow. Bylo by hodně nepříjemný, kdyby mi tato koule vlítla přímo do zaměřovacího kříže a jí zasáhla raketou těsně před sebou. Tamhle vzadu už je ten chrám toho ptaha, kam se musím dostat a získat ten artefakt. Čemu ten artefakt bude, to se dozvíme až později, ale je to epický, fakticky. Hej, zezadu, to není fér. To se nedělá. No. Co mám jako dělat teď? Tady tohle je hlídací oblast. Jsme velice... Jo, už jsme za obytnou oblastí a teď vstupujeme do jakého strážního koridoru na cestě k chrámu ptaha. Jo, takže tam bude těžký odpor. Jak jinak? Tady se konečně ukáže, co tahle hra zvládá. Kolik nepřátel najednou. A tamhle zatím běží jeden. A já ho nechám doběhnout, protože se nic nestane. V HD verzi tady je teleport. V týhletý... Tady nikde teleport nevidím, ale možná oni nejsou moc dobře vidět. Ale teď, že by? Jo, takhle to funguje. Díky, že jsi mi otevřel cestu, kamaráde. Tak jo. Zdraví, minigun, brnění a spousta nábojů. Teď to bude ostrý. Teď to bude fakt ostrý. Možná dokonce budu muset párkrát použít i svoje dělo. Nemůžu to pushovat, to nejde, tam jich fakt nabíhá strašlivý množství. Všichni by už nabíhají 3 na 1. Nepříjemné, velice nepříjemné, ale zvládatelné, ale stále zvládatelné. Dobře. Zvládám to, prostě dobrý, všechno v pohodě. To nejhorší přijde, až se k ním přidají kostlivci. Ty vole, on uhnul. Parchant uhnul mojí raketě. Tenhle zase ty vole, ten mě dokonce zasáhl, to ne. Auweiss. A už se zraňuju, už je to tady. Už to je vážný. Ty vole, 2 za sebou. Ty vole, oni se takhle kryjou. A pak, že umělá inteligence téhle hry stojí za hovno. Chytřejší, než jsem si myslel. Tak pojďte. Začíná docházet rachejtle. Ale tamhle je naštěstí další batoh, takže... Asi to bude chtít přejít na... Tohle. Granáty na chvíli. Možná pak i na... laser nebo na kulomet, ale myslím, že kulomet na ně není nic moc. Tak zatím tady granátama. A radši ne, protože mě zraňujou. No mám 500. Jo, musím trošku vyplýtvat. Aby se mi vyplatilo pak sebrat ten batoh. Zbroj, plus 100, ta se bude hodit. A tamhle už jdou, už jedou. Kostlivci. Spousta kostlivců. Víc kostlivců, než jsem si myslel, že existuje. A jako je to tím pohodička, zatím je takhle v klidu kosím, zvládám je zabíjet předtím, než se ke mně vůbec dostanou. Ale občas si jich stihnou hodit, jo, to stíhají. Já jsem bez nábojů, rychle sebrat. Štěstí mám zase plno. Jo, no, myslím, že se to vyplatí. Prásk. Krása. Tak jo, sranda skončila, teď zase jenom granáty. To je tak mediocre, člověk už vůbec nechce používat tyhle ty primitivní zbraně. Když má tu úžasnou technomagickou vychytávku od mentála. Když se takhle rozptýlej, tak jsou granáty velice neúčinný. Možná, že nepřejdu na rakety. Protože kdybych přišel na rakety, tak cítnu sám. Těch je nekonečně mnoho. Ale tohle není dobrý. Teď bych byl velice v prdeli, kdybych neměl dělo. Nemohu bych používat totiž raketomet, teď ho můžu používat, rychle, ale na něj musím přepnout, než se na mě dostanou. Raket mám dost. Můžu teda zlikvidovat dřív, než prostě budou moc blízko. Ale blbý je, nevýhoda raketometu je, že je to občas jenom odhodí do strany. Protože na zabití tak tohohle zmrda je potřeba přímý zásah. Jsme v pohodě? Dobrý. Na zabití tohohle zmrda je totiž potřeba přímý zásah. Ale furt jim to dává odhození, když to třeba zasáhne jednoho, co stojí vedle. Prostě s přehledem. Tohle už je jenom poslední aréna a tamhle už je vchod do toho chrámu. Který samozřejmě nepůjde zničit a tyhle dvě dveře jsou tady jenom na okrasu. Tak co mám udělat, Netriso, řekni mi. Jo, Ptahův chrám, jsme tady, monumentální budova, Ptahův chrám, blablabla. Ale
Jo, ze všech stran přijde útok. Tohle bude drsný. Ale počkej, až si tamhle seberu z munici, která... No není nic moc, ale co se dá dělat? No aspoň, že tady mám trochu zdraví do foroty, no. A nějakou zbroj. Jakmile jsou patrony, tak je jasný, že přijde tohle. Útok těch hajzlíků ze všech stran. A myslím, že na tohle bude nejlepší. Jo, na tohle bude dobrý revolver. Dvojtej revolver. Nekonečno munice, přesnej. Zajímá je z dálky. A prostě klasika. Opět je nutné využít prostorový zvuk. Jak mi bylo řečeno u videa o dunách, tak i v roce 2001 skoro nikdo neměl už monorepráky. Já jsem si to tak trochu myslel, protože jsem věděl třeba z Metal Gear Solid, že tam se prostě člověku regulárně posmívali, když měl jenom monorepráky. Okej, tohle už je vážný, Tohle už chce něco lepšího. Jak tam byl ten boss fight s helikoptérou. Když měl člověk jenom monorepráky, tak mu prostě řekli, tak to máš blbý kámo, tak hodně štěstí. Aspoň myslím. A rozhodně mu nic s ničím nepomohli. Byl třeba s Mantisem nebo tak něco. Ale tohle už byste mohli ukončit, už to začíná být trošičku nudný. Jsi pořádný nepřátelé, pomozte mi! Pozdě. Jsi pořádný nepřátelé, pořádný mechanoidy, pořádný kostlivce. Prostě všechno. Ne tyhle ty užvaný debílky, prosím, ne. Měl jsem přepnout na pistole a dát mu jednu střelu, aby ho to stagernulo jenom. Tak jo, jsem bez zbroje, skoro, a zdraví mám furt jakž takž dobrý. Ale vyčerpává se, ne, minul jsem, jak jsem mohl minout z brokovnice. Jak se mi to sakra podařilo. Jo, tady to možná bylo vidět, že když jednoho zabiju, okamžitě se objeví další, tady jsem vůbec nestihl ani zareagovat. Ono je to zrádný, ono se nezdá, že jsou celé moc blízko. A přitom jsou... Auweiss? Ty vole, 65 životů, žádná zbroj. To není příjemný, vůbec ne. Kde jsi to? Tady to. Ještě furt nekončej! Jo, takhle si to musí. On se na chvíli zasekne na místě. Přesně tak samé, nikdy se nepoučej. Tak dobrý, konečně zase dostatek munice. Ale jo, je vidět, že nedostávám ani ty vůbec nedostávám ty podělaný dělový koule. Ty vole, jak sejmu tyhle? Ty zkusím na něj laserama. A nebo si je takhle trochu potahat. Sem a tam, uhejbat jejím koulím. Magickým. To není technomagický, ani magitechnický. To jsou prostě magický útoky. Jo, a jich jak nasráno. Prostě jsou všude! Takhle se nějak museli cítit ty chudáci ve filmu Ptáci. Ale tamhle, jak je tam ten blob. O, jak se krásně rozlítnou na všechny strany a některý se dokonce úplně rozprsknou. Ach, to mi přináší takový morbidní potěšení. Výhoda těch harpí je, že vůbec nejsou schopný předvídat moji trajektorii. Prostě střílej tam, kde jsem, takže se stačí pohybovat a jsem v pohodě. No, už bych je mohl dodělat tady kulometem, už jich je málo. Hop. Ha. A už jdou další. A je k tomu celkem pěkná hudba, kterou mám bohužel stluvenou. Tak jo. Stejná rutina jako předtím. Vidím, že zatím se další neobjevujou na ochozech. To vypadá, že tohle už by mohl být konec a mohla by přijít třetí fáze. Většinou mají tyhle arény tři fáze. Všechno je to v pohybu zápěstím. What? Standardní bojová muzika. Nic jsem neměl sbírat, sakra. No to je jedno. Tak jo. Pane na nebi. Panenko Marie, ochraňuj naše nás nehodné hříšníky. A zavřimu se u nás u Boha. A
Dobrý, už jsem to zvládl, Marie. Můžeš si rád, Wolf, Marie. Au! No i když, možná buď v pohotovosti, Marie, jo? Tohle určitě není konec. Mám sebrat to zdraví jako? Ale ne. Tak jo, Marie, znovu, ochraňuj nás nehodné hříšníky před úklady pekelnými. Dej, ať dojdeme vykoupení. Ještě jednodušší než to předtím. Jo, to je hodně bejka, lot of ball. To je taková slovní hříčka. Bullshit je prostě, že to je sračka, že to je hovno. Že to je jako, nic není. A v čostu se říká, that's a lot of ball. Jako je to spousta bíčího něčeho. Ale tohle je nepříjemné. Asi raketomety. Jako z dálky nejsou tak nebezpečný jako z blízka. Protože se těm jejím střelám dá vyhnout. Občas dokonce se smahnou i nějakýho vlastního. Protože že jo, je to mentálová horda, ta se vůbec neohlíží ani na své vlastní spojence. Tak jo. Pomoz mi! Pomoz mi! Ty vole, ne, prosím, ne, prosím. Bože, já jsem umřel. Co? Jo, a uložil jsem si to těsně, přesně ve chvíli, kdy jsem umřel, no, tak já jsem fakt genius. No dobře, trošku to přeskočím. Alright, pokus číslo 2. A tentokrát už bez toho rouhání, které mi jistě přineslo smrt v předchozím pokusu. Teď už nebudu hloupej a se smáhnu... Cože? Ale... A se smáhnu tyhle ty blbečky nejdřív. Máš to. Tak, teď už si jenom poradit s kostlivcem. Ono jich zase bude několik vln. Takže tak jednoduchý to zase nebude. Ale rozhodně se nenechám zase zabít jak malá čupka. No odpad, myslím, že mě tam... No, zasáhly mě tam dvě rakety nějak, kterým jsem nedokázal uhnout a prostě jsem chcípnul. Chcípnul jsem smrtí nehodného hříšníka, kterým jsem, amen. Tamhle jsou další. Schválně, jak si poradíte s tímhle vějířem raket? Tentokrát mě už nedostanete touhle prašou taktikou. Zhyňte! Vy rudí barbaři. No, já si bych neměl těma raketlema plítvat. Já nemám už tohle, nemám kulomet. Tak granáty. Ale, ne, nestihnou se dostat blízko, nestihnou to. Nemůžou. Tak je ještě jedna vlna, doufám, že se už neobjeví uložit. Doufám, že už se neobjeví další biomechanoidi. Ale jako tohle už je skoro, jak se tomu říká, ten japonský druh hry, shoot 'em up, nevím. Prostě jak může být obrazovka, jak tam třeba hráč obvykle ovládá vesmírnou loď a no, celá obrazovka může být zakrytá nepřátelskou palbou, je nutný se jí vyhejbat. Jo! Tak jsem to nakonec dokázal, byť až na druhý pokus. Ale, co, ještě nějaký nepřítel? Ale historie se neptá, prostě... Kolikrát vám to zabralo, než jste dokončili nějaký těžký level ve hře. Historii záleží jenom na tom, že jste ho dokončili. No nic, Samík si tady zatím sebere ten svůj artefakt a já můžu říct jenom následující. Pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, odběr, sdílení, koment. Já se tady loučím u další epy. Zody Sirius se sema a na 1800 a Half-Life 2 Episode 1, nenutně v tomto pořadí. Tak čus!